Ahoj mandráčky a mandráci, já vás zdravím z lesa z České Kanady, kam jsem se dneska odpoledne vydal na otočku, abych vyřešil jeden rest, který u vás už hodně dlouho mám. Spousta lidí se mě v minulosti ptala, co používám za vybavení, co nosím v batohu, kolik to váží, jak vypadá můj spacák, jak vypadá moje kuchyně a já jsem všechny odbíjel tím, že jsem říkal, jednou o tom natočím video, nebojte se. A protože jsem se dneska balil na víkendový vandr, řekl jsem si, že konečně to rozseknu a natočím vám o tom video. Takže jestli chcete vědět, co všechno nosím v batohu od jara do podzimu, kolik to váží, jak to vypadá, sledujte dál. Úvodem raději řeknu takové menší zaklínadlo, a sice to, že jde o vybavení, které vyhovuje v první řadě hlavně mě a účelu, ke kterému ho používám já. Tedy vandrům, kdy jde o to dojít z bodu A do bodu B v rámci několika denního, nejčastěji víkendového putování. No znáte to, ty internety jsou zkrátka plné zvláštních lidí. Ale pojďme k vybavení samotnému. To je sestaveno s ohledem na 3 základní věci. Pohodlí na cestách, celkovou hmotnost a cenu. Z hlediska hmotnosti by šly některé věci vyřadit, či je nahradit lehčími alternativami, například na místo tarpu použít lehký žďárák, nepoužívat moskytéru nebo nebrat nafukovací polštářek. Nicméně to by mě osobně nabouralo tu část ohledně pohodlí. Zároveň, pokud bych do vybavení investoval pár desítek tisíc, mohl bych spoustu věcí nahradit jejich lehčími alternativami, ale já zastávám názor, že na to, abych si užil vandr po českých lesích, nepotřebuji vybavení za 100 tisíc, čímž ale nechci ani říct, že místo batohu stačí do ruky igelitka a na nohy na místo kvalitní obuvy pantofle. Tedy pro někoho možná ano, ale opět se vrátím k té rovnováze mezi cenou, hmotností a pohodlím, kterou máme každý nastavenou asi krapetinak. Ale již k vybavení. Rozdělil jsem ho na 8 kategorií. Batoh, věci na spaní, vaření, oblečení, voda, hygiena, elektro a ostatní. A ke každému si nyní něco povíme. Batoh nosím vzhledem k objemu vybavení trošku předimenzovaný. Osprey Exos o velikosti 58 litrů. Pohodlně bych se s mojí výbavou zbalil i do jeho 38 litrové verze, nicméně batoh jde v celku dobře postahovat, aniž bych to díky pevným zádům pocítil na pohodlí a zároveň mi poskytuje více úložného prostoru v situacích, kdy vybavení lehce nakyne, například v zimních měsících. Takže je to pro mě takový celoroční univerzál, který mi naprosto vyhovuje. Na tomto batohu miluji doslova nafukovací přední a boční kapsy. Pokud nesete objevnější bundu, více lahví, stativ a další různé věci, tyto kapsy jsou proto jako stvořené a jsou doslova nenasytné. V bočních kapsách můžete nést klidně 2litrové lahve a přitom k nim ještě něco přihodit. Na vlastní kůži nebo vlastně bedra jsem si ověřil, že u některých ultralehkých batohů je bederní pás spíše jen na ozdobu a již neplní svoji funkci. Ačkoliv by se mohlo zdát, že zde je bederák také trošku fórový, opak je pravdou. V kombinaci s tuhými zády je při správném nastavení a utažení schopen přenést veškerou hmotnost neseného nákladu z ramen právě na bedra a ulehčit tak cestu s neseným nákladem neskutečným způsobem. Hmotnost je lehce přes kilogram, přesněji 1260 gramů, což je u 60-litrového batohu velice pěkné číslo. Pro stavbu přístřešku k přespávání v přírodě používám Tarp Tent Lenchen, o kterém jsme si povídali v předchozím videu, takže pokud se na něj chcete podívat podrobně, určitě se na něj mrkněte. Je to 1kilový dvouplášťový stan, který se staví na trekovou holi, případně stanovou tyčku. Tu zde ve vybavení neuvádím, protože ji používám i při chůzi a tak není pochopitelně, stejně jako třeba boty, které mám na nohou, započítaná do hmotnosti vybavení neseného na zádech. Pokud byste ale nosili podporu pro tarp čistě za tímto účelem v batohu, musíte počítat s tím, že vám hmotnost tohoto tarpu díky tomu lehce nakyne. Protože podlážka vnitřního stanu není zrovna úplně z neprůstřelného materiálu, používám jako footprint u tarpu ještě Tyvek, což je lehká, vodotěsná a paropropustná stavební folie z polyetylenu s vysokou odolností, která se hodí i v případě, kdy spím pod čirákem, či sebou vnitřní stan neberu, který slouží přímo jako podložka pod karimatku. Jako tu používám harmonikovou pěnovku od Thermarest, tedy tu verzi Z2, která má vyšší tepelný odpor pro lepší izolaci. Spací pytel nosím půlkilový péřový. Jedná se o Aegis Max Mini objednaný z AliExpressu, který je určen na použití v teplotách nad 8 stupňů Celsia, což mohu osobně potvrdit. Poslední věcí z mého bivakovacího setu je no-name nafukovací polštářek za 50 korun ze Sportissima, který mi slouží už pár let a vzhledem k ceně a hmotnosti proti němu nemohu říct ani půl slova. Celková hmotnost této části vybavení činí 2300 gramů, což je super. Můj set na vaření všelijakých pochutin vychází z použití plynového vařiče.
Vyzkoušel jsem si několik druhů dřívkáčů, líháčů, ať již kupovaných či vyrobených, taky v neposlední řadě spoustu plynových vařičů a k tomu odpovídající nekonečné množství jídelních setů a nádob, až jsem skončil u této varianty. Vařič používám Pocket Rocket od MSR. Jeho název odpovídá jeho vlastnostem, neboť je to takový malý autogen a když ho pustím na plné obrátky, lidé vybíhají ze stanu a skáčou z cesty do struhy v domnění, že zde přistává proudové letadlo. Vařiči nevadí ani větší porivy větru a ačkoliv bez závětří bude mít takové vaření zcela jistě vliv na množství spotřebovaného paliva, nemusíte mít strach, že by vařič boj s větrem prohrál a nedokázal vodu ohřát. Plynovou kartuši používám tu nejmenší možnou, která svojí kapacitou zcela pohodlně na víkendové vandry dostačuje, doplněnou o stojánek pro lepší stabilitu na nerovném povrchu. Jídelní set pak sestává ještě ze samotné nádoby na vaření v podobě skládací konvičky o objemu 1,3 litru, jednoho silikonového hrnečku, titanové vidličko lžíce a pochopitelně obyčejného, avšak ultralehkého zapalovače. Celý set na vaření nosím složený v obalu, který původně patřil k ponču. Celková hmotnost této části vybavení činí 614 gramů, a to pochopitelně včetně paliva a obalu. S oblečením v teplém počasí není zapotřebí na vandrech, pokud se tedy budeme opět bavit o obyčejných českých lesích a ne o nějakých atypických extrémních podmínkách, dělat nějaké štráchy. Kromě oblečení, které mám na sobě, nosím komplet na spaní, tedy termotriko s dlouhým rukávem, teplé spodky s teplými ponožkami a k tomu náhradní spodní prádlo s ponožkami na další dny, abych na sebe ráno neoblíkal propocené kousky z předchozího dne. Celoročně sebou nosím rovněž no-name péřovku z AliExpressu, do které jsem se vzhledem k ceně, hmotnosti a výkonu doslova zamiloval a kterou si nasadím během chladnějšího rána, než se člověk nasnídá a vydá se na cestu. Pokud to situace vyžaduje, v setu oblečení u mě ještě najdete větrovku a zateplené návleky na nohy. Ty nicméně použiji maximálně 1-2krát do roka, a to za situace, kdy už, či naopak ještě nevyrážím na vandr s kalhotami, ale v kraťasích. A může hrozit, že bude především nad ránem či na večer nižší teplota, než by se dalo odhadovat, a bylo by to pouze v kraťasích značně nepříjemné. Celková hmotnost oblečení neseného v batohu tak činí 1267 gramů. A jsme u vody. Zde jdu cestou nejmenšího odporu a k filtru Sawyer Mini a 2 jeho skládacím lahvím na řekněme kontaminovanou vodu před vyčištěním používám 2-litrové PET lahve s širokým hrdlem pro pohodlnou filtraci. A proč právě petky? Kvůli jejich ceně, zanedbatelné hmotnosti a nulové nutnosti jejich údržby a strachování se o ně. Pokud nepřežijí vandr nebo jsou už značně poškozeny, tak je doma vyhodím a na další putování si vezmu nové. Totéž mimochodem mohu v případě nouze udělat i v průběhu vandru. Celý set, který se točí kolem vody, má celkovou hmotnost 169 gramů a v případě potřeby pojme přes 3 litry tekutin. U balíčku s hygienou není asi moc co řešit. Obsahuje toaletní papír ve vodotěsném obalu, aby nebyl člověk v krizi nemile překvapen, tekutou dezinfekci a věcí na čištění zubů, tedy zubní pastu, ústní vodu a pochopitelně kartáček, který je zkrácen na poloviční délku. To jsem neudělal z důvodu ušetření hmotnosti, i když buďme fair, i takový blázni se najdou, ale z důvodu jeho neskladnosti, kdy vám kartáček v originální délce zkrátka všude trčí a překáží. Vše doplňuje lehký, avšak velikostně velkorysý ručník z mikrovlákna o rozměrech 90 na 65 cm. Celková hmotnost této části vybavení pak činí 217 gramů. Elektro obsahuje veskrze pouze 3 kousky vybavení, pokud tedy budeme dělat, že tahání věci na natáčení je psychická porucha zanedbatelného počtu vandráků. Kromě čelovky s dobíjecí baterkou super svítivostí a výdrží jsou to ještě sluchátka, která používám zcela výjimečně, kdy nemohu usnout a tak se uspím nějakou audioknihou. A pochopitelně mobilní telefon. Protože je video vybavení dost specifická a typická část a nemá s vandrováním nic společného, tak ji vynecháme. A tak celý set elektra, který sebou nosím, má hmotnost 285 gramů. A dostáváme se k poslední části vybavení, tedy k věcem, které zahrnuje kolonka ostatní. Do ní spadá lékárnička, kde je taková ta klasika. Přesup vazy, náplasti, šátek, základní medikamenty, nůžky a pinzetu a další serpetičky. Následuje repelent, peněženka, pokud možno bez mincí, malý lehký nožík, který jen tak mimochodem vytáhnu přibližně jednou za 3 vandry, krabička od vařiče s drobnostmi, jako jsou igelitové pytlíky, odpadkový pytel, stahováky, páska či 2 náhradní lanka v případě, že bych si chtěl postavit vnitřní stan bez tarpu, či bylo zapotřebí řešit stavbu přístřešku nějakým atypickým způsobem. Nechybí samozřejmě ani klíče od bytu a auta, což je věc, kterou nikde v gearlistech nevídám, což mi osobně přijde zvláštní a nevím, jak to ti lidé vlastně dělají, pokud nikam jedou, ale budiš. No a celou tuto kapitolu uzavírá pončo z Decathlonu, které má hrb i pro 40-litrový batoh, což mi plně vyhovuje i s mým postahovaným 60-litrovým exosem. Celková hmotnost této části vybavení tak činí 865 gramů. A to je vše. Toto je celé moje vybavení, které nosím na letní vandry. Možná někomu něco chybí, někomu něco přibývá, ale jak jsem říkal na začátku, každý jsme nějaký a toto vybavení jsem si nezvolil na základě nějakého chvilkového rozmaru, ale po delším ladění tak, aby vyhovovalo právě mým potřebám.
A musím říct, že s takto lehkým batohem mám z delších a náročnějších cest daleko více radosti a pozitivních zážitků, než když jsem ještě poměrně nedávno tahal 15 až 20 kilové monstrum a na konci dne jsem už měl jen tunelové vidění a počítal každý kilometr vzdálenosti navíc. Jestli jste si teďka brali do ruky kalkulačku, abyste si spočítali veškerou hmotnost, kterou jsem uváděl ve videu, tak vás ušetřím námahy. Celková hmotnost batohu, včetně vybavení v něm, činí 7 kg. Je to hmotnost maximální, to znamená, že jsou tam věci, které třeba nenosím úplně vždycky. Je to set, který používám od jara do podzimu, řekněme od začátku dubna do konce září. A v takových tropech, jaký jsou třeba teďka, neberu například větrovku, neberu návleky. Pokud je předpověď, kdy má být úplný azuro, nemá pršet, má být prostě krásný počasí, tak si někdy i risknu nevzít pončo. S takovou úsporou pak celková hmotnost vybavení činí nějakých 6300 gramů odhadem, takže ušetřím 3/4 kila na hmotnosti další. V hmotnosti vybavení není zahrnutá voda ani jídlo. To jsou položky, které jsou hodně proměnné. Závisí na tom, na jak dlouho dní se půjde, jaký bude přístup k vodě, jestli budu jíst jenom jídlo, které si nesu na zádech, nebo se staví do nějaké hospody. Takže tyhle položky je těžko nějakým způsobem porovnávat. Samozřejmě do hmotnosti není zahrnutý ani fotovybavení, to znamená kamera, stativ, náhradní objektiv, baterky, powerbanka, což jsou věci, které normální člověk asi na vandr úplně nenosí. Každopádně doufám, že video bylo přínosem, že jste si z toho něco odnesli, že jste se třeba i inspirovali a pokud byste třeba měli nějaké připomínky, nějaké tipy, co se vám zdá, že nemám úplně vychytaný, úplně klidně mi napište, já budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu a zároveň pokud třeba máte ve vybavení hodně odlišné věci a rádi byste se o to podělili, napište taky, moc budu rád. Samozřejmě, kdo neodebírá, odebírejte, tohle je moje první výzva pro všechny diváky, aby mě odebírali, ještě nikdy jsem to neudělal, je to docela trapný. Dobrý, kdo neodebírá, odebírejte, lajkujte, pište, mějte se, čau.